lidi, já vás vítám u našeho nového videa či dalšího dílu ze hry Granny. Dneska tu máme další starší verzi a lidičky, takže nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem. Nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment a my jdeme na to. Já už jsem to testoval, je tu mezi tím Darker, ale v téhle verzi přidali obtížnost Hard. A když jste si to tady dali, tak jste tady měli mít jeden extra zámek. Ok, takže my si mezi tím dáme tady tohle. To easy. Nebudeme se to snažit dohrát. Těch videí, těch starších verzích bude víc než jo. Mělo bych jich být 6 ještě, takže lidi, a my jdeme na to. Jo, tyhle verzi byla přidána půda a složení toho obrázku. A jo. BTF, to se mi stalo i v obskařinu, když jsem to testoval, jestli něco nespadne. Ok, máme tu den číslo 2. Celkem jsem si na tuhle verzi těšil, protože, počkej. Nebudeme ji bugovat, protože chceme si otestovat a chceme najít co nejvíc věcí. Měly by tu být nové věci. Hej, ta Granny, hej, to co děláš? Granny. V tom nize už není. Ok, jasně. Žijí. Potřebujeme štípačky. A ty štípačky mají ještě jednu věc. Tady není pěti ani shotgunů. Prostě
To se nám teď bude hodně hodit. A teď nevím, kde je. Gachy nebo... Kámo. My ještě potřebujeme kladivo na tu kameru. Kde nevypadne. Dveře, což. Tak to tut. Jako běžný, nechci to. Když to kurva. Ona měla vědět. Ho, ho, ho. Greny, greny, greny. Chceš odstřívat bředy. Sorry, pošty. Je sedlok. Víte o to, jak jsem říkal? Wow.
máme. Náš oblíbený botox. Teď to nám to napsal implantí. Ojojoj. Na dvě minuty. A je ježku. Tam. Máš to. Počkej, kde přičí tu baseball. Kámo, tady tohle je nejtvější verze, tím, že nevíte, že vás ta hra nevadí přeto geny, že tam vám nehraje ten soundtrack. I vám to tak je i v Dunan, ale tady v Greny v té starší ne. I v Ahojtu se ne. Nemůžeme to vyšší, vyšší. To je za... Jak to? Ježi... My to... Super. Tam je to zamklý. Tak přiběhni. My to možná dneska zvládneme. Ojojo. My jsme jí vdrali před ksichtem. Oh yeah. Kámo, těhle chvrzí to bylo jako rychlejší a lehčí jako utíct, myslím. OK. Konec. Takže lidičky, tohle by bylo od téhle verze všechno. Takže pokud se vám tenhle díl líbil, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem. Přijít s parkem a my v příštím díle ukážeme další verzi. Takže čus, děkuji, že jste sledovali.